Tak, jsme na startu, časomíra připravena, můžeme. Tak, rozjezd se vydařil. Traktory dobře zatím, uvidíme, jak se nám bude zpomalovat ty horní masáži. Pomaluje se do svede. Uvidíme. Určitě to zdárně překoná, ale to zpomalení je velké, takže čas bude určitě horší. A teď už to pojede líp. A vidíte zase, ten traktor je vůči tomu traktoru ne v ose, a to je vlastně to nejhorší. Jak se začne křížit, tak začne prokluzovat a k ničemu rozumnému to nevede. A traktor s tankem jsou v cíli. Uvidíme, jaký bude čas.